slavnostní nástup maturitní třídy 4. E oboru vzdělání ekonomické liceum. Takže chtěla bych říct, že ten blast byl prostě naprosto boží. No, jsme tak prostě boží. Myslím si, že nejlepší třída na zemědělce. Tak. No, správně. Jsme nejlepší maturák tenhle rok. Náš blast je nejlepší! Jsem z toho nadšený. Na měko. Vážně bych brečel. Myslím si, že společnými silami to dotáhneme až maturitě. K maturitě, až to zvládneme.